Martina, co si myslíš o dnešním dni? Dneska večer se vydařuje velice dobře. Na to, že... Hej, já bych se hodně říct, jako pivo bych vatná. A krát špatný je to, že má ústo a to je v pohodě. A kde máš svýho bratra? Jeden je ve výtěpu a druhý... Já myslím toho mladšího. Tamhle. Kde je?